učebních oborech klempíř a klempířské práce se žáci seznamují s materiálovou základnou, rozměřováním a rozkreslováním rozvinutých tvarů plechových dílů, technologiemi výroby jednotlivých prvků a montáží klempířských výrobků ve stavebních objektech. V rámci stavebnictví představují největší část zaměstnavatelského portfolia podniky zaměřené na stavbu a opravy budov, případně ve specializaci na instalace a opravy střech. Řemeslníci jsou z odborného hlediska často na pomezí profesí tesař, klempíř a pokrývač. V případě menších firem je logicky kladen větší důraz na univerzálnost pracovníků, kterou náš absolvent získá zejména díky širokému profesnímu vybavení našich dílen a kvalitě našich mistrů. Příprava žáků probíhá v týdenních blocích. Týden teorie a týden odborného výcviku. Absolventi oboru klempíř, kteří úspěšně vykonají závěrečnou zkoušku, se mohou ucházet o přijetí na nástavbové studium. Tříletý učební obor klempířské práce umožňuje žákům získat výuční list s nižšími nároky v oblasti všeobecného a obecně odborného vzdělání. Absolventi jsou připraveni pro výkon jednoduchých prací v rámci dělnických povolání. Obor truhlářské práce je určen především pro absolventy základních škol se speciálními vzdělávacími potřebami. Uplatnění absolventů obou oborů je především při výkonu povolání stavební klempíř. Po krátkém zapracování mohou absolventi rozšířit své uplatnění i na jiné oblasti v oboru. Pracují na pozici zaměstnance, podnikatele i živnostníka. Profese je dlouhodobě velmi žádaná, zejména zaměření stavební klempíř.